vás u čtvrtého Vlkmas. Už si myslím, že teda jsem fakt docela daleko, už jsem přečila své očekávání. Jsem teď ve škole, dneska je středa, takže jsem dneska ve škole poslední den v tomto týdnu. Mám za sebou hodinu němčiny s osmákama, s deváťákama. A když jsme teda v té škole, tak vám ukážu, co s nima dělám. Zajela jsem takový systém, protože mi úplně nejdůležitější v předmětu přijde krom toho jako nějaký základ, jak skládat věty a nějaký minulý čas, budoucí čas. Tak mi přijde nejdůležitější prostě mít bohatou slovní zásobu. A aby to tak nějak jako bavilo, abych je nenutila učit i nějaký slovíčka třeba, který by je nepoužívali nebo tak, tak vždycky ve středu děláme volby o téma, každý napíše jedno téma, pak se hlasuje Janečkovou metodou, tři hlasy mají pro, jeden proti a z toho vyjde nějaký téma a pak na to téma píšou v češtině slovíčka na tabuli do sloupku, tak jak je to k tomu tématu napadne. Jo, rozvíjí se vlastně takovou myšlenkou mapu, prostě ta slovní zásoba k tomu danému tématu, který si sami vybrali. A pak ve slovníkách hledají překlady těch slov. No a pak vlastně se to přepíše do Excelové tabulky, pošle se jim to na společný mail, nebo oni si to můžou i přepisovat, někdo si to přepisuje. A další středu to nastřihám a dávám to do takovéhle obálky, kde se už kupí slovíčka prostě z těch týdnů zpátky a každý vylosuje dvě slovíčka. A takhle se udějí vlastně písemku. No. A pak se to ohodnotějí navzájem, mezi sebou vymýšlejí, nejdřív to opravujou a pak tam vymýšlejí hodnotící škálu a dávají si známky. Takže takhle máme systém, který si prostě zatím mi přijde, že to je fajn, ale nevím, jak dlouho je to bude bavit. Ale zatím to docela funguje. Takže třeba dneska měli téma si vybrat motocross, takže tam byly věci ohledně motorek, benzínu, ale dostali jsme se i jako do lesa a na různý jako typy silnic a tak. Minulý týden měli palačinku s nutelou, ale krásně se to rozvinulo, že tam prostě měli jako všechno možné, jako cukr, sůl, pepř, vše možné jídla, vše možné vybavení kuchyně a mají to tak hezky propojený. No, takže mám docela radost, že tady ten systém funguje. A jinak v pondělí vlastně se koukali na ten film Divela a tam měli za úkol vypisovat z toho slovíčka, který znají nebo který pochopí jejich významy, který tam zaznějí. A to mají vždycky na známky taky. A vlastně vždycky ten nejlepší určí jako tu škálu těm ostatním. No. A taky to jako funguje to tak, že většinou nebývá horší známka než trojka. Ale většinou to jsou jedničky, dvojky a fakt se snaží a přijde mi, že fakt díky tomu udržej pozornost. Nebo se snaží držet pozornost. A jinak dneska na výtvarce budeme dělat vánoční stromeček. Koupila jsem tady hned tu konstrukci. A bude to takový upcycle stromeček. Mám tu spoustu vlny dnes dělaný od mamky. A budeme dělat různý bambule a různý ozdoby. A švičky. A tak. A ozdobíme to tady na chodbu. Na stůl ho dáme. Tak jsem vám chtěla ukázat vánoční stromek, který jsme vyráběli ozdobama. Některé ozdoby byly fakt pěkný a vypadaly jako ozdoby. A něco, to můžeme říkat, takový abstraktní ozdoby. Nicméně stromek zmizel během 5 minut. Ale odvedla jsem děti do šatny, vrátila jsem se zpátky a stromek nikde, takže nemám sílu ho hledat. Možná ho někam pan školník přesunul, to asi předpokládám. Asi hodnotili, že to není úplně taková nádhera, aby jsme to mohli mít na chodbě, nebo nevím. Takže já právě skončila ve škole a musím říct, že to mám fakt dost. Jakože obdivuju lidi, co se dokážou dělat 5 dní v týdnu. A já se snažím většinou děcek nějak jako zastávat a snažím se ve všem vidět to dobrý, jo. Ale co mě ukrutně štve, jak ty děcka ví vždycky nejlíp, co můžou, a ta spíš co nemůže učitel a co je nespravedlivý a tak a nějak to neumějí vztahovat jako k sobě. No, tak to je to mě úplně jako vytáčí, že nemají většinou vůbec žádnou špetku nějaký sebereflexe a že všechno dokážou jako přehazovat na ostatní. A hlavně mě začalo štvát, že jsem se začala stýkat s tím, že se tam neustále ty děcka mezi sebou uráží, ale už to začíná zacházet fakt do extrému. Jakože už to není prostě jako pošťuchování. A
Já jsem chtěla teď v hodině, aby si každý někomu, aby každý zkusil někomu říct něco hezkého, komukoliv, cokoliv. No a dala to tak třetina třídy a to je ještě bych řekla, že tak tři řekli nějakou hezkou upřímnou věc, jo. Takže docela smutný a říkám si to, že bychom možná měli jako pracovat na něčem takovém. Ale taky ve středu, protože většinou ve středu, středy mám prostě takový kritický, tak chodím navštěvovat moji kamarádku Martinku, která má tady v Perninku svoje krásné květinářství a teď si jdu koupit vánoční hvězdu, možná dvě, k nám na pokoj a na bar do Etyho, ať to tam máme hezky vánoční. Dorazila domů, zastavila jsem se teda u kamarádky květinářky Martinky, koupila jsem tam dvě vánoční hvězdy, jednu do Etyho na bar, jednu do pokojíku, abych se konečně už namotivovala s tím ho předělat. A ještě další motivace pro mě byla, že jsem se zastavovala u další mý kamarádky Klárky, která má nový byteček. Mají ho malinký, ale mají ho tak skvěle uspořádaný dispozičně, že to tam je úplně krásný, vzdušný a prostorný. Tak jsem úplně namotivovaná nám pokojík nějak uklidit, předělat a udělat z něj zase krásný zimní bydlení, aby jsme měli pocit, že jsme na chatrči. Já jsem doklidila část, velkou část našeho zimního apartmánu a je 11:30 v noci a jdu se lehnout. A zítra pokračujeme. Takže tady to je konec našeho čtvrtého vlogmas a zítra se zase uvidíme.